Čau, já vás zdravím, všechny fajfkaře a příznivce chladného kouře. Dneska je Mezinárodní den dýmkařů, takže máme svátek. Tak vám přeju, ať si najdete čas na dýmku, vezmete si nějakou svoji oblíbenou dýmku, svůj oblíbený tabák a v klidu si ho budete moct vykouřit. Dneska je venku, je tam krásně. Jsem teda původně chtěl natáčet venku, takže jsem byl na procházce s dýmkou, ale než jsem našel nějaké hezké místo, klidný k natáčení, tak jsem fajfku dotočil, teda dokouřil, takže jsem se zase vrátil domů. Vzal zase do sklepa natáčet sem. A totiž, když člověk jde s dýmkou, už takhle zbuzuje trošku pozornost, na to, že ještě když se začne rozkládat stativ a foťák, tak už vypadá docela bláznivě. Ale co, tak dneska zase ze sklepa. Jinak, já jsem si k tomuhletomu svátku teďka večer, nebo odpoledne ještě vlastně, vybral Old Ironside od Dana Tabáka. Tabák, který už jsem ukazoval, kterým jsem se zásobil a zachutnal mi. Vzal jsem si Design Berlin k tomu, svoji oblíbenou dýmku. Akorát jsem vylepšil, dal jsem na ní ten gumový nesmysl. Myslím jsem, že na smoking pipes mají taky, takže jsem si jich pár objednal. Není to špatná věc. Člověk se může zakousnout do fajfky bez toho, že by pokousal na ústek. Tam to stojí pár korun. Pití jsem si vzal pivo. Dneska to mám Černou horu. Prostě pohodička, jen tak. Veget, pohodička. Svátek. Teď už tolik nenatáčím videa. Petr Pajcmukr už to nadhodil, že si dělám trošku pauzy. Trošku se přeladil na takový ten offline. Takže jsem míň na netu. Míň sledu nějaký ty Instagram, Facebook, YouTube. Většinou tak jednou za pár dní zkouknu ty videa, občas si na něco zareaguju, ale prostě pomalu se přepínám do offline modu. Docela čtu knížky, zkouknu se nějaký dokumenty o první i druhé světové válce. Rozečetl jsem si knížku ve 14. Černou labuť. Napsal to Nassim Nicholas Taleb. Docela zajímavá knížka, docela mě to zaujalo. Koho zajímají takový ty napůl knížky faktu, pojďme si to přečtěte. Je to takový zamyšlení nad událostma, které byly naprosto nečekaný, ale hodně ovlivnili vývoj lidstva, možná právě proto, že byly nečekaný. A myslím, že jak první světová, tak druhá světová válka vznikla právě díky nějaké takové černé labuti. Jinak Old Ironside už je k dostání u nás, jsem zjistil. Je vidět, že se naši trafikanti snaží rozšiřovat nabídku. Jen mi tak připadá, že trošku bojují s větrnýma mlýnama. Takže třeba tenhle tabák je k dostání za celá solidní cenu, ale jinak se u nás teda docela dost podražilo. A já jako člověk, který je na malém městě, který si stejně všechny tabáky objednává poštou, většinou poštou, tak vlastně jediný důvod, proč si kupovat tabáky je z našich e-shopů, je takový nějaký pocit solidarity nad lidma, který se snaží udržet nějakou solidní nabídku tabáku u nás. Jinak prostě jiný důvod není,
prostě uvidím, jak dlouho vydržím. Většinou jako si říkám, jako, proč platit docela dost drsný ceny u nás, když vlastně v cizině i zpoštovaně to vyjde kolikrát levnějc. Vůbec těm trafikantům nezávidím. No, ale zatímco u nás se zdražuje na Smoking Pipes, je teďka celý víkend sleva 10% na tabáky. Takže kdo si chtěl vyzkoušet, koupit nějaký zajímavý, třeba i dražší tabák, protože čím je dražší tabák, tím větší sleva. Má tenhle víkend vlastně nejlepší příležitost koupit si ho, sice teda musí počkat, než přijde. Ale klidně, kdo chce něco objednat, udělejte to tenhle víkend. Já jsem si pár tabáků objednal, dokonce i nějaký plechovkový jsem si objednal. Dokonce uvažuju, že možná zkusím i ten Mississippi River, když teda jako ten tabák opravdu jenom tak teďka, že je to levnější, ale jinak si myslím, že pravidelně bych ho stejně nekupoval. A můj vkus je to docela drahý tabák. Já mám teď přednost spíš těm váženým. I když teda recenzi, kterou chystám, ta bude, doufám, hodně brzo, doufám, že se na ní dostanu. Nebude navážený tabák, ale to se nechám až na příště. Takže uvidím, teďka jak se na to dostanu, natočím konečně po dlouhé době zase nějakou recenzi na tabák, který už nějakou dobu kouřím. Pořád se chystám na to, ale pořád to nějak nevychází prostě. Takže by nebyl čas, to je taková výmluva, no ale prostě čekám, jak bude ta správná nálada. Dobře. Já si ještě tady v klidu dokouřím fajfku. Myslím, že to nebudu nějak natahovat. Vám přeju, ať si ten dnešní svátek užijete. Objednejte si klidně nějaký ten tabák. Třeba vás to překvapí ty ceny. No. Čau, chladnej kouř.